Tak zápas se mi samozřejmě nehodnotí dobře, protože jsme tady nepředvedli dobrý výkon. Když ten vstup možná, nebo ten úvod nebyl špatný, ale hráli jsme až moc kombinačně, podle mě i na tom hřišti a i za ohledem potom, jak začal Zlín napadat a presovat. A zbytečně jsme se dostávali sami pod tlak, místo toho, aby jsme to zjednodušili přes ty kraje, kde jsme ty krajní obránci měli i se výš postavené, ale dalo se přes ně hrát. Spadli jsme tam do tří, zbytečně se otevřeli, potom šli vlastně i domácí skoro kvůli to sami na golmana, tam jsme to přežili. Myslím si, že vždycky, když jsme se, nebo ten postupný útok měli trošku přímočařejší, třeba přes ty krajní obránci, tak jsme se dostali na tu jejich defenzivní čtyřku, kdy v tom prvním poločase hlavně, když jsme na ně vytvořili tlak, tak jsme byli nebezpeční, nebo jsme se dostali do nebezpečných situací a za mě těch situací bylo málo. Samozřejmě nevyužili jsme moc toho Kuzmu nebo ty meziprostory, které jsme chtěli mezi tím Kondem a stoperama. To se nám vůbec nedařilo, co byl záměr, tak jsme to po čase vyměnili s tím, že vytvoříme ještě větší tlak, nebo že i na tom hřišti, nebo vzhledem k tomu hřišti, jak se taky zhoršovalo, a že prostě vysuneme ty dva výš a podržíme balony, budeme nebezpeční. To se nám, myslím, taky moc nedařilo, bohužel. Rychle se nám to vracelo a naštěstí, samozřejmě nemá naštěstí, dali jsme gól z penalty. A ten výkon v tom druhém počase nebyl ideální, tam jsme se dostávali pod tlak, často i sami, chyběl nám pohyb. Nebo domáci byli hodně aktivní, důrazní, spoustu soubojů nás přetlačili a díky tomu nás dostávali i pod tlak. Ale myslím si, že samozřejmě, že ten výkon nebyl ideální, to si nemusíme nalhávat. Tak těch 10-5 minut dokonce jsme to měli uhrát tady i pod tím tlakem a i na tom terénu jsme to měli zvládnout. Těch posledních 6 minut ty situace nebo 10 řešit jinak, zpomalit tu hru a hlavně tu standardku, která předcházela tomu rohu, prostě rozehrát jinak, nespěchat, tam zbytečně zase se odevzdáme doslova míč soupeři a za minutu ani ne, nebo z následujícího rohu na akce dostaneme gól na 2-2, takže za mě, když ten výkon nebyl ideální, možná nevím, jestli nás ta středa stála spoustu sil, na to se nemůžeme vymlouvat. Prostě měli jsme se trošku víc přizpůsobit i tomu stylu na tom hřišti těch domácích a být prostě tvrdší, odolnější a se nám nedařilo, takže odjíždíme s bodem. To ještě neviděl, přiletělo to, my oni tam pak chodili v 6, 7, 8 lidech, takže už to pokrýt osobně vlastně ani nejde a nevím, já jsem tu situaci sám viděl jenom ze hřiště, takže ještě jsem se na to nedíval, takže mám k tomu samozřejmě měli jsme tam být kompaktnější nebo důslednější a dohrát to, ale tady ten roh vůbec neměl být, nebo mělo být v tom závěru mnohem míň a měli jsme to uhrát úplně na jiné straně hřiště. No, tak si samozřejmě narážíte na to, že chytil spoustu šancí, toho musím pochválit, ale myslím si, že těch výkopů nepřesných nebo krátkých, na tom taky musíme zapracovat, to musím pokládat, ale podržel tým v těch důležitých momentech a zachytal velmi dobře a i díky němu samozřejmě odjíždíme s bodem, ale dneska musíme být všichni k sobě kritičtí, si myslím, takže to nemám nic co jiného říct. No, my jsme byli to samozřejmě ti stopeři to pak hodně taky schytávali, že jsme nebyli kompaktní už z vrchu, jo, že ani ti v tom středu, si myslím, že ten Tkáč s Hrubým dostali celý zápas, nebo hlavně první poločas dostali hodně prostoru a pak samozřejmě i na ty stopery se to valí, nebo i oni to mají těžké, ale nechci říct, že poznára jsme uhlídali, nebo uskákali, nebo předskakovali, což byl náš cíl, nebo vytvořit na něho větší tlak. I on se dostal do v první poločas si vybavuju hlavu ke konci do šance, takže i on měl hodně prostoru, ale dneska to nebylo jenom od nich, bylo to prostě od toho týmu před nima, kdy tam jsme prohrávali a propadali a nebyli tak odolní v osobních soubojích. Prostě domácí nás spoustykrát přetlačili a pak se to na ně valilo.